Fizz jeho nejsledovanější video je Oholili jsme Tarimu zadek šílené kolo štěstí. Video má 6,2 milionů zhlédnutí a v roce 2018 vydané, takže 7 let staré. Se jdeme na to podívat. Koukej až do konce, dej odběr a like na video. Čau, já jsem Fizz a vítám vás u svého dalšího videa. Lidi, dneska jsem tady se speciálním hostem, který si dneska udělal čas a bude dneska v našem vlogu. Čau tady. Tady už si tady automaticky vlezl k mému autu, asi se mu hodně líbí. Co na ně říkáš tady? Já jsem opřel ruku o to zrcátko, protože jsem se bál, že upadne, proto držím tu ruku radši ve vzduchu. Snad ne. Tak jo. Štěstí, jak jo. Field. Přesně tak. Přesně tak, dneska je tady i Zdenda a ostatní na nás čekají venku, takže já doufám, že to bude dobrý. Tak jo, tak asi už jdeme rovnou výjíždět. Tak lidi, otevíráme tady mu dveře. Děkuju. Dobrý a jedeme. Tak, tady doufám, že jsi připravený. Se bojím jako. Hlavně bezpečnost, jo, tady jsou ty pásy. To je vychytávka. Hezky. Otáčko mě ukazuje, kulik jedem. A to je fakt jako pravý? To tam je normálně? Nebo jsi to tam namontoval? To už tam bylo, to je prostě ta limitovaná edice favoritů. A já jsem si machroval s tím, co já mám v Audině. To je lepší. Takový diody tam nemám. Tak lidi, konečně jsme se přesunuli na místo, přijeli jsme sem naším merch autem a máme tady kolo štěstí, který vám hned ukážeme. Tak, mrkněte na něj, tady máme spoustu úkolů, ať už obarvit vlasy na zeleno, depilaci, facku nebo čiliomáčku. Tady jsi připravený? Já nechci tu depilaci. Čeho se bojím, zbytek je v pohodě. Tak doufejme, že ti padne. A tady máme takový zelený speciální úkol Taryho, který jsme nechali na tebe a můžeš vymyslet, co tedy my budeme dělat. Máš nějaký nápad? Projít se 10 metrů v kontejneru. Cože? Co na to říkáte? To nenapadlo ani nás. A jo, to je hodně dobrý. Tak, myslím, že jsme připraveni, takže kdo jde první točit? Kdo z vás se těší? Tary? Tady ho necháme asi nakonec, to bude takový překvápko, doufujeme, že mu padne depilace. Takže, Domče, je to na tobě asi. Můžeš začít. Tak, lidi točíme, co padne? Hele, vezmi ten papírovej. Kámo, tak to je nejvíc tohleto. Já tam nějaký hrubé tlačit? Jo. Tak. Ty kráso, koukni dovnitř, děláš srát. Tak prosím. Tady, ty. To máš docela prázdný, ne? A jedem. Tak můžem? Takže metr. Jedem. 2, 3, 4, 5. Jak se cítíš? Zalez dovnitř. Zavři ho. Počkej. A já jede auto. Dobrý. A zpátky. Cítím se fajn. Nikdy jsem to neskoušel. Zkuste to taky. Jo, já se taky chci svést určitě. OK lidi, tak na první úkol si myslím, že super, takže teď jsem zvědavej na dalšího člověka, který bude točit a to je Zdenda, takže Zdendo, těším se na tebe. Tak, to jsme zvědaví. Facka! Já chtěl tu depilaci. A teď od koho, hele? Depilace bude příště. A jak ten poznat? Jo, takhle na to. Jo. Ajajajajaj. Tak jakou rukou ti to jde nejlíp? Neboj se toho, Jak velkou facku mu mám dát? Velikánství. Opravdu se toho neboj, dej mi facku, tyjo. Tady přežije to? Nebo dáme já tobě facku, tyjo. Tak jdem, pojď. Ty krávo. To se tak velká nebyla, Tak lidi, máme tady další na řadě a je to Kája, takže můžeš roztočit, pojď. Polití slizem! Cože, no tak to je mega, tak jo, takže Zdendo, co jsme si pro tohle připravili? Takže pro tohle, tady máme připravený ingredience. Přesně tak, máme tady kýbl, který můžete vidět, a tašku, ve které máme sliz, a máme tady vody připravený na to, tak tohle si fakt užijeme, Kájo. Máš se na co těšit. Tak, nádhera, pěkný. Tak, teď to zalejeme tou vodou. Držte ji, nebo uteče. Nikam neutíkej, hele, nikam neutíkej. To je takový můj pocit. Lidi, tady mu se líbí náš sliz, který je ve výsledku žele. To je hustý. Tak co, Kájo, jsi připravená? to je jako...
To je kozy, kámo. Pojď sem. Chyťte mi. Jo, neboj se, to nic nebude, Karol. Bum, bum, bum. Ty kráso. Tak to bylo vafous. Můžeš. Jo. A teď na fakt drží tu nohu. Wow. Ty kráso, ten sliz pod tím. Wow. Za co, ty tam nic nemáš? Fakt tam nic nemáš. Nemáš, ne? Ty hlavně mu to nehaš doušít, jo. Shit, man. Tak lidi, máme tu předposledního člověka. Ty pilace! Ona fakt padla, on mi to tady říkal. A je to tam? Bál, že to schytám já. Ne. Ty vole, to je divný, poprvé s tebou točím video a už hnedka takový sprosťárně. Tady je hodně chlupů, tam to chci. Ne, to bude... Jo, vemu toho co nejvíc. Ještě, že je teď zima. No teďka budu nosit dlouhý kalhoty. Ne, to tolik ne. Pořádně, A musíš to- krásně To nezvládnu. Jo, a musíš to zahrát, musíš takhle, no. Jo, musíš Ne, to ne, ne. Jo. Dobrý. No. Kámo, já si Musíš přijdu to fakt uchylně, to je úplně divný. A tady ho povolá. No a teď to bude bolet. Kámo, já jsem tak Já bych to škodolibej. Ne. Tak jo, tak jo, Tak tak jdem 3, na to. 2, 1, teď. Ne, já na to nemám žaludek. Tak dělejte to někdo jiný. Tady. Já to udělám. Mě fakt blbě úplně. 3, 2, 1, teď. Jo, hej, to je krásný. Stočla je, Lidi, co to je? Teď se fakt cítím úplně, já nevím. jak gay. Tyjo, to je jemný. Tak lidi, a jsme úplně na závěru. Poslední člověk, který si jde zatočit. A doufejme, že mu padne nějaký silný úkol. Takže tady, můžeš? Ne. Ale. Co pak to tady máme? Ne, toho jsem se bál nejvíc. Takže tady, už víš, kam ti to nalepíme? Na zadek, tam mi nikdo nekouká. Tak jo, dobře, tak jdeme na to. Tyjo, to je trošku úchylný to natáčet tady. Jaj. Bude to bolet. Lidi, tak tohle je síla. Kámo, tohle bude mít 1 000 000 views. Tam do sklupu. Kámo, ne. Kámo, to je mobil. Kámo, tak tohle je... Nastavu ještě ten západ. Co mám dělat? Tak tohle je nejvíc. Počítáme to, ne? Kámo! Ne! To je v pohodě, ne? Pojď. Počkej, nemám tam víc chlupů tady? Že tam je víc chlupů. Kámo, já myslím, že... Ne! Tak už trhej to piču. Ještě ne. Teď. Dobrý? V pohodě? Tak tohle jsem fakt nečekal, hele, dneska. To pálí. Ty máš na památku. Tak tohle je fakt nejvíc tady, hele, jako. Je vytrhne dole zpátky. No tak to bude. Doufám, že to zase lepí. Ne. Takže jsme na konci a doufám, že se vám dnešní video líbilo. Za mě byly úkoly celkem bombový. Myslím si, že tady si to dneska taky užil. Díky za pozvání, děkuju. Kdybys mi tohle řekl, tak bych do toho asi nešel. Ale jo, určitě jo. Užil jsem si to. Jinak lidi, natáčeli jsme video i k Tarymu, takže rozhodně běžte dolů do popisku, máte tam hned první odkaz na Taryho video, kde jsme dělali parkour. A musím se pochválit, byl jsem celkem dobrý. Co myslíš? Musíš se pochválit. Hodně jsi mluvil v tom videu, Já vím. výřečnej. Já vím, já jsem, to je vidět. Dobrý, takže určitě jo. dole a
A do komentáře napište, koho byste chtěli v dalším videu. Dej like a odběr, ahoj.